Premiéra. Tohle bude tvoje premiéra na čtení, tak já si nasadím brýle. Ale když já nepotřebuji. Vyndej se špunty z uší. A všechny mazové, odstraň mazové zátky. Tak milí diváci a sledovatelé, vy si taky můžete vyčistit teďka s námi uši a připravit si je. Vítejte v tomto rozhovoru se Soňou Pekovou na vaše přání po nějakém čase. A vás tak zaujalo to naše poslední vysílání o tom, co se děje ve vesmíru, jak zpracovávat bytosti, které se tady živí nějakou nenávistí, jak zároveň se napojovat na to vyšší bytí, řekněme, nebo na ty vyšší frekvence, ať už to je láska nebo laskavost. Tak vás to tak zaujalo a inspirovalo, že jste si řekli tedy o pokračování. My dneska se Soňou Pekovou tady navážeme trochu ale jinak, než byste čekali. Soňa Peková si totiž připravila čtenou část, bude nám tady dneska číst z knihy, kterou sama vybrala. Já za chvilinku dám slovo a vy se tady můžete krásně teda uvolnit, dát si nějaký čaj. Já ještě zkontroluji internetové připojení, počkej. Běží to dobře, kikina drží, takže všechno by mělo běžet. A dejte si třeba něco dobrýho, dejte si nás nahlas, nebo se nás připojte do obrazovky, protože dneska to bude opravdu exkluziv. Soňa Peková poprvé bude číst z vlastní knihovny a vy se můžete inspirovat, můžete se nechat unášet, můžete přemýšlet, můžete psát komentáře, tak jak se každý cítíte v tom dobře. Pár věcí k úvodu. Dole pod tímto videem máte tradičně odkazy, mrkněte, najdete tam i odkaz na knihu, z které tady Soňa bude číst, takže nemusíte nikde lovit na Google, prostě pak koukněte do popisku videa. Zároveň taky velká radost, já si myslím, že to můžu dneska říct, bude beseda, tady Tomáš Trojka a v tomto roce se máte na co těšit. Zaměřil jsem to po hlubokém zvažování, rozmýšlení, naciťování na téma laskavost. Vy víte, že jsme v minulých letech dělali besedu tady Tomáš jedničku a dvojku, kde jsme měli ještě politiky, ekonomii, úžasné bytosti a v tomto roce přišlo to tak, že uzavírka nebo i otevření má být spojené s trochu jinou frekvencí a vy máte možnost být u toho. Mimo jiné pozvání přijali například, myslím, že už to snad můžu říct, pan Lazarev, což je velký učitel, spisovatel. No, nechte se překvapit sami, koukněte se klidně dolů do popisku, pak taky Semír Osmanagić, kterého znáte z našich rozhovorů, člověk, který objevil pyramidy v Bosně a Hercegovině, má nám co říct o novém světě. No a mimo jiné také Soňa Peková, která je tu dneska s námi, Ada Ineman, Honza Rák, William Plotykovič, Anička Hogenová a další. Mrkněte dolů, pokud vás to zajímá, máte tam možnost se připojit. Já v tomto roce to nechci dělat nějak ve velkém, obšírném, ale zároveň počet míst je omezen, nebo takhle, ono to navazuje, počet míst je omezen. Takže pokud vás to láká se potkat i osobně se mnou v Praze, vím, že kolikrát nemůžete cestovat do světa, tak mrkněte, je tam příležitost. My se na vás moc těšíme. Je to v září, mrkněte. A co ještě říci? Odebírejte, sdílejte dál, protože během poslechu třeba nebudete mít takovou chuť tady něco řešit a sdílet, i když vás něco zaujme. Já bych byl radši, abyste se opravdu tomu věnovali a poslouchali Soňu a neklikali tolik, jo. Ale říkám, každý dělejte, co chcete. Takže dělejte to udělejte to teďka. Nazdílejte tento rozhovor, tuto příležitost svým přátelům, známým, lidem z rodiny, třeba na Facebooku, na Twitteru, na Instagramu. Máte tam dole tlačítko. Děkujeme vám za to. Myslím si, že to za to stojí. No a ještě něco Soni bych měl doplnit. Něco ještě cítí, co tak říkám. No nemusíte se vším souhlasit. Se tady jak v cukrárně. Není to o tom, aby vám to třeba potvrdilo vaše vidění světa. Třeba vás něco překvapí, něco vás možná naštve. Já to taky neznám, co bude Soňa číst, takže také se nechám unášet společně s vámi. A dovolte si to. Dovolte si to. Jenom poslouchat a sledujte třeba i své procesory, jak nad tím přemýšlíte. Co vás třeba naštve, co vás natkne, jak jste se k tomu dostali. Jo? Takže můžete si dovolit i třeba toto. Soni, tobě moc děkuju za tvůj čas.
Děkuji ti moc za tvoji energii. Ještě pro vás informace na začátku. My se Soňou děláme ještě jeden díl, kde odpovídá Soňa na vaše otázky, které jsou vybrané. To ovšem bude následovat až po tomto rozhovoru, třeba s nějakým odstupem. Takže se koukněte na YouTube. Tam se nebojte, vím, že jste si moc přáli Soňu vidět, protože ji máte mnozí rádi a máte hezké otázky. Takže tohleto taky se dostaneme k tomu. Ale bude to až následovat po tomto rozhovoru. Děkujeme. Děkujeme vám za přízeň. Já vám moc děkuju za ty 2 roky, které spolu prožíváme, skoro už 3, a moc to pro mě znamená. Děkuju. Soni, předávám ti slovo. Ahoj. Tomíku, ahoj. Moc zdravím všechny posluchače nebo diváky. Já jsem vlastně Tomáše poprosila, jestli bychom nemohli udělat díl tady toho druhu, že já vám budu číst. Já ne, že bych vám chtěla ukázat, jak umím číst, tak to snad, ale občas prostě narazím na některé věci, na některé knihy, které jsou mimořádně kvalitní a můžem z toho udělat nějaký sumář, ale jako někdy je to opravdu lepší poslechnout si celý ten text, protože jak je to psáno, tak ten autor, který to psal, tak to napsal, potom si to po sobě přečetl a dal tam tu esenci toho, co tam skutečně má být a jak Tomík říkal, že abyste si to nechali projít tou hlavou, jestli vám to jako říká, že je to zajímavé nebo nezajímavé. Já bych vás možná poprosila, abyste to, ten rozhodovací proces spustili ještě o etáž níž sem a poslouchali to, že já budu koktat sem tam nebo něco, odpusťte, poslouchejte tu zprávu, která v tom je. A jak vám to bude znít, protože jak jsem četla tuto knížku, kterou mi teda doporučil Milan Gelnár, tak má to 2 díly. Jmenuje se to Prastaré tajemství květu života, já to takto ukážu, jestli je to vidět. Má to 2 díly, napsal to Drunvalo Melchizedek, už i to Melchizedek je zajímavé, protože to je jeden z na nebe vstoupených mistrů, ale tento Drunvalo Melchizedek není žádný na nebe vstoupený mistr, ale je to člověk žijící v Americe, vystudovaný fyzik v Berkeley, v Kalifornii, no a potom začal se vlastně trošku víc věnovat jako kdyby i té spirituální části, což já se domnívám, že je vždy ta cesta, jak vlastně člověk se vyvíjí, tak nejenom ta věda, ale trošku by měl přidat i to a víc té spirituální části. No a on napsal tu knížku a v prvním díle krásně popisuje vznik vesmíru z matematického hlediska jako vznik květu života, jak vlastně tu geometrii, protože ta posvátná geometrie není nic, co by bylo nějaké směšné, historické nebo platonsky něco. To je úžasná věc, která by se měla znovu zcela jistě probudit a mělo by se o ní mluvit. A on to popisuje z hlediska geometrie, jak vlastně ten vesmír vznikal. Ukazuje, že v Metatronově krychli se dá najít úplně každý jeden z 5 platonských těles, každé jedno z 5 platonských těles, z čehož se potom skládá celý vesmír. To je svazek číslo 1, vřele doporučuji. Svazek číslo 2 popisuje luciferský experiment, což je to, v čem jsme se mi tady odstli. A je to jako kdyby varianta toho původního experimentu vzniku květu života. A je to znovu překrásně matematicky, fyzikálně popsáno. A ten druhý díl končí kapitolou, která se jmenuje Dimenzionální posun, protože jak je známo, a budeme teda říkat, jak je známo, protože už je dost toho, že to někdo zakrýval, mlžil, že to prostě nic takového neexistuje. A jak jsem tu knížku četla, tak sice sem do této inkarnace přicházíme s vymazanou pamětí, ale přeci jenom občas se vám může stát takový ten zážitek, že jste to už jako zažili nebo podobně. A jak jsem to četla, tak najednou si říká, a já už jsem to, je to tak, já už jsem to snad někdy toto zažila. A to mě vlastně utvrdilo v tom, že poprosím Tomíka, aby mě dovolil to přečíst, protože je to silné. Je to zpráva o tom, jak ve vesmíru, který teda, ještě bych si dovolila tu jednu myšlenku, ze které bychom se asi měli odrazit a nespochybňovat, že nejsme teda pupkem světa, pupkem vesmíru, jsme jedna civilizace z mnoha, které v tom vesmíru žijí a fyzika to rovněž popisuje jako multivesmír. Andrej Linde, ten ruskoamerický fyzik, tak to byl jeho celoživotní projekty multivesmíry, takže prostě evidentní ta fyzika to popisuje. Nebudu se tady vracet k tomu, že prostě ten vesmír je designován a tak. Nicméně prostě je to o tom, že
ty vesmíry a ty civilizace a ta evoluce vědomí, která vede k tomu, abychom se nakonec spojili se svým zdrojem, ze kterého jsme vyšli, se stvořitelem, tak jde to v nějakých jako kdyby okamžicích. Prostě dojde ta evoluce někam a potom dojde k takzvanému vzestupu nebo dimenzionálnímu posunu. A protože jsme opravdu ve fyzice, jsme ve fyzikálně matematickém světě, který teda Drunvalo, ten fyzik a matematik, krásně popisuje, tak má to nějaké fyzikální parametry, ten proces, který nastane, a on tady popisuje cosi, co se už mnohokrát stalo. Vůbec nikdo neříká, že to bude opět takové, jako stvořitel nikde nic neopakuje, on je nesmírně inventivní a geniální, on je prostě, to se nedá popsat, on je úžasný, prostě lidská řeč opravdu na to nemá slova, ale jak to kdysi bylo, tak já bych vám to přečetla, jak to probíhalo, a ta důležitá zpráva z toho je ani ne tak, jak je to mělo fyzikální parametry, ta nejdůležitější zpráva z toho je, že pokud se cokoliv, co by toto mohlo připomínat, nebo zdaleka, nebo zblízka připomínat stane, parametr číslo jedna je, nesmíte se ničeho zaleknout. Ničeho. Protože strach je to, co vás buď hodí zpět do tohoto 3D matrixu, nebo podobného 3D matrixu, anebo se nezaleknete, protože porozumíte, že to je překrásné a vlastně s takovou anticipací budete zvědaví, co to bude, jak to bude dál. A jakmile se vám podaří se nezaleknout, tak jdete dál. Prosím pěkně, toto jsou ty přijímačky. Přijímací pohovory se zakládají na tom, zdali máte strach, či nemáte. Pokud máte strach, bohužel ze základní školy na střední nelze ještě projít. Ale pokud nemáte strach, pokud vás nezžírá iracionální strach, na kterém je teda založen tento svět, ve kterém žijeme, tak jdete dál. Takže dovolte mi, abych vám přečetla z té knihy, budu to citovat doslova, a je to teda 15 stránek, ale menší knížky, takže není to až tak hrozné, a posaďte se pohodlně a teda užijte si to. Je to kapitola 18. Dimenzionální posun. Velká změna. Většina proroků a původních obyvatel světa ví, že na Zemi nastane takzvaná velká změna. My vidíme tuto změnu nakonec a specificky jako planetární dimenzionální posun do nové úrovně bytí, spojený se změnou vědomí do Kristova vědomí, neboli vědomí jednoty. V závěrečné kapitole se podíváme zblízka na velkou změnu samotnou a na to, jak ji můžeme porozumět. V této kapitole nahlédneme do povahy dimenzionálního posunu spojeného s touto změnou, abychom nalezli moudrost, která může být nyní žita zde na Zemi, aby přinesla těmto změnám rovnováhu. Pochopení povahy dimenzionálního posunu je cestou, jak zrychlit spirituální vývoj jedince a využít velký potenciál času, který nám zbývá na této překrásné planetě. Dimenzionální posun nastává, když se nějaká planeta nebo nějaké kosmické těleso posune z jedné dimenzionální úrovně do druhé. V našem případě to bude ze třetí přes čtvrtou do páté. Každý na této planetě zažije tento přesun translaci z jedné dimenze do druhé. Domorodí obyvatelé Ameriky věří, že se přesouváme ze čtvrtého do pátého světa, což je změna, které předchází den nazvaný Den očištění. Rozdíl v počtech, jestli třetí, čtvrtá či pátá, je daný tím, že oni vidí prázdnotu jako svět a začínají počítat světy od tohoto bodu. Tak jsou třetí dimenze Melchizedeka a čtvrtý svět domorodých Američanů totožné. Když budete chtít, dokážete pochopit povahu této transformace do další dimenzionální roviny neboli dalšího světa. A dokonce, i když to bude možná velmi rychlá transformace, dokážeme vidět její povahu a pochopit, jaké to jsou změny, do kterých musíme vstoupit. Pozvedne to také závoj světových událostí a vysvětlí, proč se tak dějí, což přinese mysli a srdci srozumitelný pohled na transformaci, kterou projdeme. Širší pohled na dimenzionální posun. Na běžné planetě této galaxie se nejdříve začne oslabovat geomagnetické pole, které se stane nevyzpytatelným. Civilizace na této planetě se začíná hroutit a vstupuje nakonec do poslední fáze. Konečná fáze obvykle trvá více než 2 roky, ale téměř vždy alespoň 3 měsíce. V této fázi se civilizace začíná rozkládat a extrémně nebezpečné je být jenom naživu. V
Všechny systémy, které udržují civilizaci v chodu, se rozpadají a začíná vládnout chaos. Je to období, na které se většina náboženství, jako například mormoni, připravují. Je to období, kdy jsme stále na Zemi ve třetí dimenzi, ale před okamžikem, kdy uskutečníme přechod do čtvrté dimenze, přes kterou se posouváme do páté. Pak začíná období 5 nebo 6 hodin před samotným dimenzionálním posunem. Je to velmi zvláštní doba, kdy čtvrtá dimenze začíná prosakovat do třetí. Opravdu nám pomůže, když budeme vědět, že to přichází. Jakmile k vlastnímu posunu dojde, nikdo nebude pochybovat. Nastanou specifické změny barev a tvarů, jež většina lidského vědomí nebude znát. V tomto bodu jsme opustili zemskou třetí dimenzi. Obvykle se v této době posunou osy planety, ale my se to nedovíme, protože budeme doslova v nové časoprostorové dimenzi. Vždy existují i jiné možnosti, jak by se to mohlo stát, ale tohle je běžný případ. Když projdeme prázdnotou, vstoupíme do zemské čtvrté dimenze. Život se dramaticky změní. Před touhle fází se odehrají na nebe vzetí z mrtvých stání či konečná smrt. Zrození do nového světa právě začíná. Následující scénář podrobně popisuje postup dimenzionálního posunu, který se obvykle děje v univerzu, ale Země je výjimečný případ. Nejdříve pohovořím o běžném přechodu, jelikož takhle se to obvykle stává, ale náš vlastní přechod by mohl téměř jistě vést do anomálních či odchylných situací. Dějný kurz se může zvrátit do něčeho velmi odlišného od toho, o čem tady mluvím. Záleží to na lásce, kterou máme k sobě navzájem jako planetární rasa bytostí. Na konci této kapitoly vám chci předložit další teorii. Je sice příliš brzy, abychom věděli, co se stane, ale zdá se, že by to tak mohlo být. První znamení. Prvním znamením planetárního dimenzionálního posunu je silné zeslabení geomagnetického pole. O němž věda ví, že na Zemi již 2000 let klesá od té doby, co se objevil Ježíš. Za posledních 500 let geomagnetické pole klesalo, ale mnohem dramatičtěji. Když se přibližujeme k dimenzionálnímu posunu, geomagnetické pole se začíná chovat neobvykle, což se již děje. Na všech světových letištích museli u svých leteckých map provést korekce magnetické odchylky severu, aby mohli používat automatické přístroje. Posledních 30 let lze pozorovat nezvyklé změny magnetického pole. Ptáci nemigrují do svých obvyklých míst. Používají totiž magnetické siločáry k navigaci letů domů po svých migračních drahách a tyto siločáry se dramaticky mění. Domnívám se, že příčina uvíznutí velryb a delfínů na pobřeží je stejná, neboť také užívají tyto siločáry k migraci. Mnoho magnetických siločár, které původně kopírovaly pobřeží, je nyní na pevnině. Kytovci tyto linie následují a nyní místo do vody míří na pobřeží a zde uvíznou. Nakonec se magnetické pole pravděpodobně zhroutí a klesne na nulu. Stalo se to již mnohokrát v dějinách Země. Pokud se to stane, může proběhnout několik scénářů. Pole se samo převrátí a póly se vymění. Nebo se po dosažení nuly může vrátit do stejné konfigurace pólů, ale s úplně jinou osou. Existují různé varianty, jak to může proběhnout, ale vám a vašemu na nebe vstoupení na tom nezáleží. Budete zde na této dimenzionální rovině Země, protože nebudete mít přímou zkušenost s touto změnou. Existují další jemné energetické změny, jako je tomu u Schumannovy frekvence, v závorce, základní rezonanční frekvence planety Země, konec závorky, která se změní, než se odehraje dimenzionální posun. Nicméně geomagnetická změna je mezi nimi asi největší. Nechci tu hovořit o Schumannově frekvenci, jelikož vláda Spojených států amerických podnikla zásadní kroky k tomu, aby popřela, že se tato změna děje. Pokud opravdu chcete poznat pravdu, ověřte si tyto informace u německých nebo ruských zdrojů, protože oba národy mají o tomto tématu informace, které jsou v příkrém rozporu s postojem naší vlády. Můžete si prostudovat i práce Grega Bredna. Jeho práce je poctivá a otevřená. Když se magnetické pole dostane do nuly a zůstane tam asi 2 týdny, významně to ovlivní lidskou mysl.
Podle Rusů poté, když vyšlo lidi do kosmického prostoru a ti jsou mimo geomagnetické pole Země více než 2 týdny, jejich kosmonauti začínají doslova bláznit. To je přesně to, co se přihodilo po pádu, když se potopila Atlantida. Lidé ztratili svoji paměť a zbláznili se. Zdá se, že magnetismus Země udržuje naši paměť neporušenou, skoro jako páska kazety, a magnetismus planety je rovněž spojen s našimi emocionálními těly. Rusové proto vymysleli malé zařízení, které kosmonauti nosí na pásu svého skafandru, aby si zachovali běžné magnetické pole kolem těla, když jsou ve vesmírném prostoru. Jsem si jist, že NASA udělala to samé. Může se zdát divné, že geomagnetismus ovlivňuje naše emoce, ale jen si vzpomeňte, co se stává při úplňku. Úplňek sice v geomagnetismu způsobuje mírné změny, ale dopad je patrný. V každém světovém velkoměstě si můžete překontrolovat policejní záznamy během úplňku a rovněž i den před ním a den po něm. Během těchto 3 dnů se stává více vražd, násilí a obecně více zločinů než kdykoliv jindy. Avšak když geomagnetické pole poklesne na nulu, bude to mnohem větší problém. Dokonce i zvraty na světovém trhu s cennými papíry mají základ v lidských emocích, a tak si dokážete představit, jak velkou zkázu mohou způsobit výkyvy v geomagnetickém poli Země, které budou trvat déle než 2 týdny. Fáze před posunem. Je to období, které obvykle trvá od 3 měsíců do 2 let. Tuto fázi většinou spouští geomagnetismus, který žene lidi do stavu šílenství. Trhy s cennými papíry kolabují, vlády se stávají nefunkčními a dovolávají se stanného práva, ale to nefunguje, protože armáda má ten samý problém. To je doprovázeno nedostatkem jídla, dalších potřeb a pomoci. A jako vrchol všeho se většina lidí stává paranoidními a sahá po svých zbraních. Nikdo není na zemském povrchu v bezpečí. Avšak díky obrovské pomoci, kterou nám dali naši mimozemští bratři, a díky dramatickým změnám ve vědomí, kterými vyzráváme, tu existuje velká šance, že nebudeme muset projít tímto nebezpečným údobím, a pokud ano, bude to trvat jen chvíli. Ve skutečnosti bych nebyl překvapen, kdybychom nebyli vůbec varováni, kromě 5 nebo 6 hodin, o kterých budeme hovořit dále. Pokud bychom se připravovali na tuto fázi na fyzické úrovni, ukládali bychom do díry v zemi jídlo a zásoby na období asi 2 let. Ale pokud bychom vstoupili do podzemní pevnosti, nevyšli bychom. Proč? Protože dimenzionální posun nás přivede do nové dimenze vědomí Země, do místa, kde 3. dimenze, náš normální svět, přestane existovat. Jakmile začne posun, trojdimenzionální svět pomine, proto je kontraproduktivní ukládat jídlo a zásoby do díry a očekávat, že až bude po všem, výjdu ven a zařadím se do života jako obvykle. Velká část naší populace to už udělala při očekávání Y2K, to byl ten rok 2000, problému. Není na tom nic špatného, ale musíte pochopit, že vás to nezachrání. Na vyšších dimenzionálních rovinách žádné fyzické přípravy nepomohou. Úspěch závisí na vašem spirituálním uvědomění a většinou na vašem charakteru. Ano, charakteru. Zanedlouho to vysvětlím. 5 až 6 hodin před posunem. Tato fáze je z lidského pohledu podivná. V kmeni domorodých Američanů, do kterého jsem se poprvé narodil, když jsem přicestoval na Zemi, Taos Pueblo, se říká: vstup do Puebla, zatáhni záclony, nedívej se ven a modli se. Pohled ven způsobí pouze strach, což je tou poslední věcí, co potřebujete. V tomto stádiu se projevují a objevují podivné fenomény. Začínají se překrývat 2 dimenze. Budete možná sedět v místnosti, když se z ničeho nic náhodou objeví něco, co bude pro vaši mysl nevysvětlitelné. Budou to 4-dimenzionální objekty, které nebudou zapadat do vašeho chápání reality. Uvidíte barvy, které jste předtím v životě nikdy neviděli. Tyto barvy budou neobyčejně jemné a krásné a bude se zdát, že mají vlastní světelný zdroj. Barva se bude jevit, jako by byla vysílána, spíše než přijímána. A budou mít tvar, který vaše mysl nedokáže vysvětlit. Tyto objekty budou nejpodivnějšími věcmi, které jste kdy viděli. Je to v pořádku, je to přirozený jev. Velmi vám doporučuji, abyste se nedotýkali těchto objektů. Pokud to uděláte, budete okamžitě zrychlenou měrou vtaženi do 4. dimenze.
Bylo by to pro vás nejjednodušší a nejlepší, abyste se vyhnuli tomuto zrychlenému přechodu. Pokud je to nevyhnutelné, pak je to vůle Boží. Syntetické předměty a myšlenkové formy luciferské reality. Další úkaz, který dozajista nastane, souvisí s charakterem reality, kterou Lucifer vytvořil, stvořil a ve které my žijeme. Původní realita je stvořena způsobem, že je v božím řádu s čímkoliv ostatním. Ale v luciferské realitě technologie vyrábí syntetické materiály. Tyto umělé materiály, které se v přírodě nenacházejí, nebudou schopny projít do čtvrté dimenze. Vrátí se zpět do prvků, ze kterých byly stvořeny. Je možné poslat syntetické materiály do další dimenze, ale vyžaduje to speciální energetické pole, aby se materiály neporušily. Dále mají tyto umělé materiály svoji hladinu stálosti. Některé z nich, jako je sklo, nejsou daleko od přírody. Sklo je jen roztavený písek. Ale ostatní materiály mají k přírodě daleko a jsou tudíž nestabilní, jako je například moderní umělá hmota. Znamená to, že během tohoto 5- či 6-hodinového časového úseku se některé ze syntetických předmětů podle hladiny stálosti rozstaví nebo rozloží rychleji než ostatní. Vaše auto je vyrobeno z umělé hmoty a z dalších vysoce nestabilních materiálů, takže bude prakticky nepoužitelné. Dokonce i váš dům je pravděpodobně vyroben z mnoha nestabilních materiálů a z větší části se zhroutí a částečně rozloží. Většina moderních domů nebude během této fáze bezpečná. Jelikož indiáni kmene Taos věděli, že tento čas přijde a co se při něm stane, zakázali používat moderní stavební materiály uvnitř Puebla. Lidé Taos budují letní domy ze syntetických materiálů mimo Puebla, protože vědí, že den očištění přijde a oni se navrátí do svých starých domovů v Pueblu. Někdy dávají okna do svých Pueblo budov, protože otvory předtím neměly skla a když ztratí okno, nebude to tak velká ztráta. Jinak jsou jich Puebla vybudována pouze z bahna, stébel, slámy, písku, kamenů a stromů. Nebudou mít tento problém. Proto by bylo nejlepší, kdybyste byli v přírodě, až se to stane, ale pokud to nejde, pak jste v rukou Božích. Nechci, abyste si s tím dělali starosti. Pouze vás informuji, abyste poznali, kdy začne posun. Vysvětlím to trochu blíže. Syntetické předměty jsou opravdu jen myšlenky stvořené skrze luciferský experiment. V původní realitě neexistují. Těžko se to chápe, že jsou to jen myšlenky. Myšlenkové formy, to je v úvozovkách, možná bude znít lépe. Pocházejí, jak říkají Inkové, z mentální roviny, z vyšší dimenzionální roviny a pomalu sestupují dimenzemi, dokud se nedostanou sem do třetí dimenze. V lidské řeči to je tak, že osoba myslí na něco a představuje si to a pak řeší, jak to udělat. Lidé to nejdříve udělají prvním nebo druhým způsobem a pak manifestují předmět na zemi. Může to být jedinec nebo skupina lidí, na tom nezáleží. Předmět, který osoba nebo osoby vytvoří, není ani dokonce poután zde na zemské rovině, i když ho vytvořili. Je poután na místě v naší trojdimenzionální lidské síti okolo planety. Je to síť vědomí všech lidí na této úrovni. Je to jakási dohodnutá realita udržovaná sítí. A tak, když zemře někdo, kdo vytvořil tento předmět, předmět zůstává. Ale pokud se síť, která poutá tyto předměty, zhroutí, tento předmět se navrátí do látek, ze kterých vzešel, přičemž nezanechává žádnou stopu. A tato síť se zhroutí předtím, než proběhne posun. Obvykle jsou na tom lidé, kteří se zbláznili kvůli kolapsu geomagnetického pole ještě hůř, když vidí, jak luciferská realita kolabuje, když předměty začínají mizet nebo se rozkládat. Dobrou zprávou je, že to trvá necelých 6 hodin. Podle Edgara Cayceho a dalších parapsychologů bylo dříve zde na Zemi mnoho vyspělých a vysoce vyspělých civilizací, ale zůstala po nich jen nepatrná nebo žádná stopa. Důvodem je to, co bylo právě popsáno. Jejich umělé materiály neprošly posledním dimenzionálním posunem před 13 000 lety nebo přes další předchozí posuny. Bůh vyčistil prostředí původní reality pokaždé, když se uskutečnil dimenzionální posun. Pokud sem přijde vyspělá mimozemská kultura a chce vytvořit nějakou strukturu, jako například pyramidu, která přetrvá desítky tisíc let,
nevytvoří ji ze sofistikovaného kovu, jako je nerezavějící ocel. Používají přirozené materiály, které jsou velmi tvrdé a trvanlivé. Vědí, že pyramidy vydrží všechny tyto přirozené dimenzionální změny, které zažije každá planeta. Není to omezená doba kamenná, jsou to spíše inteligentně udělané věci, to je všechno. Tyto vyspělé mimozemské civilizace se rovněž velmi pečlivě starají o to, aby po sobě nezanechali jakoukoliv stopu. Berou si rovněž sebou svoje těla nebo je nechají vypařit, aby neporušili galaktický zákon nevněšování. Planetární posuny. Každá osoba, která kdy žila na Zemi, již posun zažila. Musela ho zažít, aby se dostala sem na Zemi. Je to kosmický fakt. A i když kdybychom přišli z těsné blízkosti, z jakéhokoliv jiného místa sem na Zemi, museli bychom projít prázdnotou, abychom se sem dostali, takže musíme projít dimenzionální změnou. V den, kdy jste se narodili tady na Zemi jako dítě, jste zažili dimenzionální posun. Přešli jste z jednoho světa do druhého, ale kvůli naší nevalné lidské paměti si to nepamatujeme. Tím, že si nevzpomínáme na zkušenost narození z jiné dimenze, jsme na sebe vzali obrovské omezení. Například nedokážeme překonat realitu velké vzdálenosti. Vzdálenosti v naší realitě jsou tak velké, že nemůžeme přeskočit. Nedokážeme ani opustit naši sluneční soustavu kvůli současnému stavu vědomí, kdy jsme vězni v našem vlastním domově. Není to pravda? Cestování na velké vzdálenosti vesmírnou lodí v konvenčním způsobu vnímání času a prostoru není možné. Vědecké myšlení přece k tomuto závěru dospělo. Je ovšem rovněž skličující poznamenat, že se nikdy nedostaneme za naši vlastní sluneční soustavu. Dosažení nejbližší hvězdy v závorce Alfa Centauri, vzdálená asi 5 světelných let, by při užití naší současné vesmírné technologie trvalo asi 115 milionů let. Lidé nežijí tak dlouho a mimochodem je to jenom ta nejbližší hvězda. Dosáhnout hlubšího vesmírného prostoru by zkrátka bylo nemožné. Musíme změnit naše chápání času a prostoru, abychom byli úspěšní. Jak jsme řekli, náš problém je ten, že známe pouze čas a prostor, realita dimenzí byla téměř ztracena. Protože jsou všechny věci dokonalé, nyní si na to znovu vzpomínáme, zrovna když to potřebujeme. Nejprve si vzpomínáme ve svých snech, pak v našich filmech. Filmy jako Star Trek, Kontakt, Koule a mnoho dalších zkoumají myšlenky týkající se dimenzí. Vzpomeneme si na to, dokonce i na to, že Boha máme v sobě. Řeknu vám přesně, co se obvykle děje v dimenzionálním posunu. Předám vám popis své přímé zkušenosti, ale co doopravdy přijde zde na Zemi, se o tom může poněkud lišit, protože univerzum vždy experimentuje. Někteří z vás by možná byli radši, kdybych to sdělil formou příběhu, ale já cítím, že přímý úder bude mnohem příhodnější. Tak, zkušenost ze skutečného planetárního posunu. Zapamatujte si to, co vám nyní řeknu. Mohli byste si o tom přečíst v galaktické učebnici, je to jen normální scénář. Ve skutečném posunu mohou v detailech existovat různé varianty, protože život je pružný. A když znáte normu, dokážete si představit možné odlišnosti. Ze vstupem do nového milénia vzestupní mistři cítili, že přibližování se tomuto posunu bude velmi nenásilné a proto bychom mohli ujít velmi dlouhou cestu. Udělali jsme dobrou práci při pomáhání zrodu nového lidského vědomí. A proto vám chci nyní říct, relaxujte, nedělejte si starosti, užijte si tento přechod. Jako svědci dokonalosti života se na to můžete dívat jako malé dítě, které to možná bude chtít celé vrátit. Ale abyste věděli, bude o vás postaráno a tyto události vede čistá láska. Tato energetická vlna je tak silná, že se možná vzdáte a jenom budete existovat. Možná jsme zkrátili dobu chaosu ze 2 let na 3 měsíce. Nyní vzestupní mistři věří, že období před posunem bude pravděpodobně velmi krátké a téměř bez trhliny. Očekávají nepatrné nebo žádné varování, kromě toho v 5- nebo 6-hodinového předstihu před samotným posunem. Mnohem pravděpodobnější je to, že jednoho dne ráno vstanete a před západem slunce zjistíte, že jste dětmi ve zbrusu novém světě. 6 hodin před posunem. Začneme 6 hodinami před posunem.
Vstanete do jasného studeného rána se skvělým pocitem. Když budete vstávat, uvědomíte si, že se cítíte velmi světelný a trochu zvláštně. Rozhodnete se pro sprchu. Když se díváte na vodu, cítíte něco za sebou. Vidíte velký jasný zářící objekt podivných barev, vznášející se 3 stopy, asi 90 cm nad podlahou u stěny. Když se pokoušíte zjistit, o co jde, z ničeho nic se objeví další menší objekt pár stop od vás. Pak tyto objekty začnou létat po místnosti. Vyskočíte a utíkáte do ložnice, abyste si opět prohlédli celou místnost vyplněnou těmito podivnými a nepředstavitelnými věcmi. Možná si pomyslíte, že máte mentální poruchu nebo že máte nějaký mozkový problém, který ovlivňuje vaše vnímání, avšak ani jedno nebude pravda. Najednou začne praskat podlaha a celý dům se začíná hroutit. Vyběhnete do přírody, kde všechno vypadá normálně, kromě toho, že je tam také mnoho těchto podivných věcí. Rozhodnete se posadit a nehýbat se. Vzpomenete si na svůj merkabu a začnete dýchat vědomně. Uvolníte se, když prána protéká vaším tělem. Velká rotující merkaba vás obklopí vřelostí a bezpečím. Jste sami sebou ve svém středu a čekáte, protože to, co se děje, je boží milost. A opravdu není kam jít. Je to ta největší jízda, jakou si dokážete představit. Je starodávná a přesto zbrusunová. Je krásná a cítíte se fantasticky. Cítíte se živý jako nikdy předtím, jako kdybyste byli v normální pozemské realitě. Každý dech vám připadá vzrušující. Podíváte se po louce a vidíte červenou zářivou mlhu, jak klouže v prostoru a okolo vás. Zanedlouho jste celý obklopení touto červenou mlhou, jež se zdá, jako by měla vlastní zdroj světla. Je to mlha, ale přesto to nevypadá jako mlha, kterou jste doposud viděli. Zdá se, že je nyní už všude. Vše prodýcháváte. Vaším tělem procházejí zvláštní pocity. Nejsou ve skutečnosti špatné, jenom neobvyklé. Všímáte si, že červená mlha se pomalu mění na oranžovou. Zanedlouho uvidíte, jak se oranžová mění ve žlutou. Žlutá se rychle mění na zelenou, pak na modrou, pak na purpurovou, pak na fialovou, pak na ultrafialovou. Tak mocný záblesk čistého bílého světla exploduje ve vašem vědomí. Nejste pouze obklopeni tímto bílým světlem, ale zdá se, že vy sami jste to světlo. Vaše bytí je tímto světlem a nic jiného není. Tento poslední pocit se zdá, že trvá nekonečně. Pomalu, velmi pomalu se toto bílé světlo mění do čirého světla a místo, kde sedíte, se začíná znovu objevovat. Pouze to vypadá, jako by to bylo vše kovové a vyrobené z čistého zlata. Stromy, mraky, zvířata, domy i jiní lidé, kromě vašeho těla, které může, ale nemusí, vypadat jako zlato. Téměř bez postřehnutí se zlatá kovová realita stává průhlednou. Pomalu začíná všechno vypadat jako zlaté sklo. Budete schopni vidět skrze zdi, dokonce uvidíte lidi se za tou zdí procházet. Prázdnota, 3 dny temnoty. Nakonec se zlatá kovová realita začíná zakalovat a pozvolna mizet. Zářivá zlatá se stává mdlou a stále ztrácí svoje světlo, dokud není celý svět tmavý a černý. Noříte se do temnoty a váš starý svět je navždy pryč. Nyní vaše oči nedokážou vidět nic, ani vaše tělo. Uvědomujete si, že jste stabilní, ale současně se zdá, že plujete. Váš dobře známý svět je pryč. Ničeho se nebojte. Není tady nic, čeho byste se měli bát. Je to naprosto přirozené. Vstoupili jste do prázdnoty mezi 3. a 4. dimenzí, do prázdnoty, ze které všechny věci pocházejí a musí se do ní vrátit. Vstoupili jste do dveří mezi světy. Není zde světlo, není zde zvuk. Nastává zde absolutní ztráta smyslů, na kterou žádná představivost nestačí. Není tu co dělat, pouze čekat a cítit vděčnost za vaše spojení s Bohem, se Stvořitelem. Možná v tomto bodě budete snít? Je to v pořádku. Pokud nebudete snít, bude se vám to zdát jako dlouhá, dlouhá cesta průchodu. Ve skutečnosti to bude trvat jen asi 3 dny. Toto období může trvat od 2 a 4 dne, nejkratší známá doba, to asi 4 dnů, nejdelší, co byla zažívána. Normálně to trvá mezi 3 a 3,5 dne.
Tyto dny jsou počítány samozřejmě jako pozemské a tento čas je čas zkušenosti. Není to reálný čas, protože, jak jsme nyní zjistili, čas neexistuje. Nyní jste dosáhli konce času, o které Majové a další náboženští a spirituální lidé hovořili. Nové zrození. Další zkušenost je spíše šokující. Po tom, co jste pluli v ničem a temnotě asi 3 dny, se jedné úrovni vaší bytosti zdá, že uběhly tisíce let. Pak, zcela neočekávaně a okamžitě, váš veškerý svět exploduje do oslnivého bílého světla. Je to oslepující. Bude to nejjasnější světlo, které jste doposud spatřili. A bude trvat velmi dlouhou dobu, než se vaše oči přizpůsobí a budou umět zacházet s intenzitou tohoto nového přicházejícího světla. Více než pravděpodobně se vám tato zkušenost bude zdát zbrusu nová a vy jste se právě stáli dětmi v nové realitě. Jste malým dítětem. Tak jako zde na zemi, narodili jste se z velmi temného místa do velmi světlého. Jste oslnění a nic nevidíte a říkáte si, pane Bože, co se to jenom děje? Tato zkušenost je obdobená v mnoha směrech. Blahopřeji, právě jste se narodili do nového, do skvělého nového světa. Když se začnete přizpůsobovat této intenzitě světla, což může chvilku trvat, začnete vidět barvy, které jste předtím nikdy neviděli a ani jste nevěděli, že existují. Všechno, celé uspořádání, celá zkušenost této reality je bizarní a neznámá, kromě krátké zkušenosti s létajícími objekty před posunem. Ve skutečnosti je to spíše jako druhé zrození. Na Zemi, když se narodíte, jste malí a začnete růst, dokud nedospějete. Obvykle si myslíme, že se v lidské společnosti ukončuje růst. Co možná, ale tady bude znít divně, dokud to neuvidíte, že lidské dospělé tělo v dalším světě je dítětem. Přesně stejně se to také děje tam, v novém světě, začínáte růst a stáváte se většími, dokud nejste dospělými. Dospělé tělo v tomto novém 4-dimenzionálním světě má překvapivě vyšší rozměry. Dospělý muž je přes 4 metry vysoký a dospělá žena přes 3 metry vysoká. Vaše tělo se zdá pevné jako na zemi, ale ve srovnání s 3-dimenzionální zemí to tak není. Ve skutečnosti, pokud byste se vrátili zpět na zem, nikdo by vás neviděl. Stále máte atomovou strukturu, ale atomy se převážně přeměnily v energii. Dokážete projít pevnou zdí na zemi, přesto jste zde v novém světě pevní. Toto nové zrození bude vaším posledním životem ve struktuře, jak ji znáte. V 5. dimenzi, která přijde brzo po 4., neexistují žádné životní formy. Je to bezforemný stav vědomí. Nebudete mít tělo, ale budete všude v jednom okamžiku. Čas ve 4. dimenzi se velice liší. Pár minut na Zemi trvá několik hodin ve 4D a tak v čase, který se bude zdát jako 2 roky, dosáhnete dospělosti. Život ale ve 4D není pouze o růstu, tak jako zde na Zemi. Existují tam různé úrovně vědění a bytí, do kterých se dostanete a které si lze stěží představit, když poprvé vstoupíte do 4. dimenze. Je to jako u dítěte zde na Zemi, které také hned zpočátku nerozumí astrofyzice. Vaše myšlenky a přežití. Jste zde jako dítě v novém světě. Stále jste v novém světě, daleko od pomoci. Jste silný duch, který dokáže kontrolovat veškerou realitu pomocí myšlenky. Cokoliv si pomyslíte, stane se okamžitě. Na počátku ještě normálně nerozeznáte toto propojení. Většině lidí trvá několik dní, než si tyto věci dají dohromady a těchto pár dní je klíčových. Mohou vám pomoci přežít v novém světě, pokud tomu porozumíte. Jste tady jen pár minut a první velká zkušenost a zkouška v životě začíná. Když je otevřeno 4-dimenzionální okno, kdokoliv jím sem může vstoupit, ale zpravidla tu nemůže zůstat každý. Zjistili jsme, že v tomto stádiu existují 3 typy lidí. První typ lidí jsou ti, kteří sem prošli a jsou na tento svět připraveni. Připravovali se na tento svět životem, který žili. Pak jsou tu lidé, kteří nejsou připraveni a nejsou naplněni tak velkým strachem. Pak jsou tu lidé, kteří nejsou připraveni a jsou naplněni tak velkým strachem, že sami sobě nedovolí opustit 3. dimenzi po projití prázdnotou a okamžitě se vrátí k zemi.
Nakonec je tu třetí skupina, která sem vstoupila, ale ještě není zcela připravena na tuto zkušenost. Byli dostatečně připraveni na přechod do čtvrté dimenze, ale skutečně nebyli připraveni tu zůstat. Ježíš hovořil o těchto lidech na konci jednoho podobenství tím, když říkal: mnoho je povolaných, ale málo vyvolených. Existuje ještě další podobenství o hospodáři, k němuž přišli jeho služebníci a řekli mu, že na jeho pšeničném poli roste mnoho koukole a ptali se ho, co s tím mají dělat. Hospodář jim řekl, aby nechali růst pšenici s koukolem a aby při žních obojí se sbírali a pak koukol oddělili od pšenice. Hospodář by normálně nechal vytrat koukol předtím, než vyroste, ale on toto služebníkům řekl. Ježíš hovoří o těchto dvou druzích lidí. Ti, kteří jsou připraveni, a ti, kteří nejsou. Když lidé nejsou zcela připraveni, znamená to, že si berou všechny svoje strachy a nenávisti sebou. Když zjistí, že se nacházejí v tomto velmi bizarním světě, jejich strachy a zloba vzrostou. A protože nevědí, že na cokoliv pomyslí, vezme na sebe podobu okamžitě, jejich strachy se začnou manifestovat. Protože nechápou, co se to děje, zpočátku většina lidí reprodukuje známé obrazy ze svých starých světů. Věci, které dokážou rozpoznat. Dělají to, aby to dávalo smysl vzhledem k tomu, co se děje okolo. Nedělají to vědomně, ale z instinktu přežití. Začínají vytvářet staré obrazy a emocionální vzorce. Ale tento nový svět je tak bizarní, že všechny jejich strachy vyjdou na povrch. Řeknou si: Pane Bože, co se to děje? No to je bláznivé a šílené. Vidí lidi, kteří dávno umřeli, možná začnou vidět i scény ze své minulosti a dokonce ze svého dětství. Nic nedává smysl. Mysl hledá způsob, jak by si zjednala pořádek. Myslí si, že mají halucinace a to jim přinese další strach. Uvažují pozemským způsobem a možná si pomyslí, že jim někdo ubližuje a že potřebují, aby sami sebe ochránili. Ego si pomyslí, že potřebuje zbraň. Myšlenku následuje okamžitá manifestace této myšlenky. A když se podívají dolů, uvidí pušku se zaměřovačem, kterou zrovna chtěli. Vezmou si zbraň a pomyslí si: potřebuji munici. Podívej se doleva a tam je velká krabice s náboji. Nabíjí zbraň a hledají ty zlé chlapíky, o kterých si myslí, že ho chtějí zabít. A kdože se okamžitě zjeví? Zlí chlapíci v plné zbroji. Nyní jejich svět, nyní se jejich největší strachy, ať jsou jakékoliv povahy, začaly manifestovat. Okamžitě se začaly manifestovat. A tak se je snaží zabít. Všude, kam se obrátí, všude jsou lidé, kteří je chtějí zabít. Nakonec se manifestuje jejich největší strach, čímž je smrtelný zásah. Pak nastane událost jistého druhu a oni jsou přesunuti z tohoto vyššího světa zpátky do světa, odkud přišli. To myslel Ježíš, když říkal: protože všichni, kteří berou meč, mečem zahynou. Ale Ježíš rovněž řekl: blaze pokojným, neboť oni přijmou zemi za své dědictví. Což znamená, že pokud sedíte v tomto novém světě a vaše myšlenky směřují k lásce, harmonii a míru, víru v Boha Stvořitele a sama sebe, pak se tohle přesně bude manifestovat ve vašem světě. Budete manifestovat harmonický, krásný svět. Pokud jste pokorní, dovolíte sami sobě zůstat v tomto vyšším světě svými myšlenkami, pocity a jednáním. Přežijete. To samozřejmě je jenom začátek. Jste narozeni v novém světě a přežili jste. Pak tu jsou různé varianty, které můžete zažít. Jedna z nich se obvykle děje potom, co začínáte prozkoumávat novou realitu, kdy si v jednom bodu uvědomíte, že na cokoliv pomyslíte, se okamžitě stane. V tomto bodu se často lidé podívají dolů na svá těla a říkají si: panečku, asi mi myšlenkami zdokonalí svoje těla a fyzicky se stanou tím, čím vždycky chtěli být. Vše si vyléčí, nechají si narůst svaly na rukou a na nohou. Proč ne? Je to jako hračka pro dítě. Protože ego často v tomto stádiu trochu funguje. Můžete se učinit opravdu krásným, nebo pohledným, nebo vysokým. Ale brzo se začnete nudit pouhým krášlením svého těla. Začnete prozkoumávat zbytek své nové reality. Jedna věc se stane téměř vždy. Náhodou si povšimnete velkých pohybujících se světel v oblasti, kde se nacházíte. Nazývají se matka a otec. Ano, ve čtvrté dimenzi dostanete rodiče. Je to však naposledy, protože v dalším světě už nebudou. V prostoru čtvrté dimenze, kam jste dorazili, problémy s rodinou, které jste měli na zemi, neexistují.
Vaše matka a otec vás milují způsobem, který jste si jen vysnili na zemi. Naprosto vás milují a starají se o vás. Nedovolí, aby se vám něco špatného přihodilo, jakmile přežijete. Nemusíte se absolutně o nic starat. Je to období náramné radosti, pokud se prostě odevzdáte a dovolíte této lásce, aby vás provázela. Možná si uvědomíte, že jste vyhráli velkou hru života. Všechna bolest a utrpení, které jste zažili v životě, je pryč a další krásná a posvátná úroveň života se vynořuje. Nyní se účel a smysl života vrací do vědomí. Začínáte zažívat další prastarý, přesto nový způsob bytí a je to vaše bytí. Vždycky bylo vaše, ale vzdali jste se ho. Nyní se vracíte do stavu vědomí, kde je Bůh, stvořitel, je v celém životě a je samozřejmý. Je patrný v každém dechu, který vstupuje do vašeho zářivého světelného těla. Jak se připravit? Tajemství každodenního života. Ptáte se, co můžeme udělat zde na zemi, abychom se připravili pro tuto zkušenost vyšších světů. Rozhodně to není shromážďování jídla, vyhloubení jámy v zemi nebo něco takového. I když to není špatné jednání, pouhá fyzická příprava má své omezení. V nebesích vyšších světech jste tím, co vytvoříte. Tady je to také pravda, ale většina z vás to neví. Z pohledu čtvrté dimenze se to stává zřejmým. Jelikož jsme tím, co jsme vytvořili, pak se stává důležitým a nezbytným, aby naše vyzařování bylo v harmonii s veškerým životem. Měl bychom dospět k chápání, že vše, na co pomyslíme, co pocítíme, okamžitě vytváří svět, ve kterém musíme žít. Proto se na obyčejný život zde na zemi musíme dívat jako na školu, místo, ve kterém nám každý okamžik života dává lekci, která může být přímo převedena do dalšího světa. Není divu, že Egypt a většina starých civilizací přistupovala ke smrti s úctou. Smrt, a nezáleží na tom, jak přijde, jsou temné dveře do prázdnoty, které vedou do zářivého světla vyšších světů života. Pokud se správně zvládne, vede přímo do vědomého spojení s veškerým životem, ať je kdekoliv, k věčnému životu. Jak tedy naložit s pozemskými lekcemi? Pravdou je, že zdroj veškerého života se zrcadlí v očích každé osoby, která kdy byla stvořena. Tak i zde na zemi je v každém okamžiku uvnitř každé osoby přítomna velká inteligence, moudrost a láska. Jakmile to poznáte, stává se jasným, že vaše myšlenky, pocity a jednání jsou klíčem. Víte přesně, co máte udělat. Jednoduše řečeno, je to zdokonalování vašeho charakteru. Zářivé diamanty vašeho charakteru se stanou nástrojem přežití na nebe vstoupení. Buddha, Matka Marie, Lao Tsi, Mohamed, Ježíš, Abraham, Krišna, Babáji, Matka Teresa a asi dalších 8 tisíc velkých mistrů věčného světla jsou vašimi učiteli a hrdiny života. Jejich příklady ukazují, jak vybudovat svůj charakter. Oni všichni se domnívají, že primárním klíčem je láska ke svému bližnímu. Přináší to řád do života, do světa, který vytváříte. Dává to věčný život, víte to? V přechodu Melchizedeka, když procházíte tím, co se nazývá hvězdná brána a jdete z jedné oblasti bytí do druhé, jediným způsobem, jak lze bránami projít, je myslet, cítit a být ve velmi specifických emocionálních a mentálních vzorcích. Tyto vzorce jsou zpravidla v sadě po 5 nebo 6, to se týká posvátné geometrie v kapitole, teda v knížce číslo 1. Vzorec, kterým jsem vstoupil do této dimenze, byla láska, pravda a krása, víra, harmonie a mír. Láska, pravda a krása, víra, harmonie a mír. Existuje mnoho dalších. Působí jako kódy nebo klíče, které vám umožní projít kolem strážců. Pokud strážci cítí, že jste připraveni na svět, který hlídají, nechají vás projít. Pokud to necítí, vyženou vás zpátky do světa, ze kterého přicházíte. Je to jejich práce, takhle to chodí. Pokud jen tak sedíte a prospěvujete si tyto vzorce lásky, pravdy a krásy, harmonie a míru, nemusíte se bát takovýchto věcí. Toto byl ženský vzorec, existují další vzorce. Mužský vzorec je soucit, pokora a moudrost, jednota a láska a pravda. Všechny vzorce hvězdných brán obsahují lásku a pravdu. Kdekoliv je soucit a pokora, je tam i moudrost. Je to mužská složka. A kdykoliv je láska a pravda, pak je tam jednota, to je ženská složka. U prvního vzorce hvězdné brány, který je uspořádán odlišně,
Kdekoliv láska a pravda je také i krása, což je mužská složka. A kdekoliv je víra a harmonie, pak je tam i mír, což je ženská složka. Tak se tyto mentální a emocionální stavy nebo vzorce hvězdné brány stávají nejdůležitějším vlastnictvím, které můžete mít, když vstupujete do vyšších světů. Začínají se stávat ještě významnějšími, když stoupáte výš. Kam tento proces vede? Po dosažení čtvrté dimenze vidíte a chápete svoji situaci, začínáte demonstrovat svoji schopnost kontrolovat události, nastane kosmická událost. Vzpomínáte si na kresbu na egyptském stropě, která se nazývá vejce metamorfózy. To je zdroj začátek květu života. Kde je červeno-oranžový ovál nad hlavami Egypťanů, kteří dělají 90-stupňovou obrátku do dalšího světa. Jako oni začnete procházet metamorfózou, vaše tělo je podobné jako motýl, který je přeměněn, rychle se změní do něčeho podobného, přesto ale unikátního. Jedinečný přechod. Dozvěděli jste se, co se normálně stává, když planeta přechází do čtvrté dimenze. Nyní si položíme novou teorii, co se možná stane na počátku 21. století, 3. tisíciletí zde na Zemi. Sporadicky se může planeta dostat do anomálie, aby se přechod stal snazší. Přejde do další dimenze, ale přetvoří starou dimenzi takovým způsobem, aby dokončila starou karmu a udělala přechod do dalšího světa jednodušším. Zřídka se toto stává na planetární bázi, ale je to možné. Iniciovat tento proces obvykle vyžaduje velmi vysokou úroveň vědomí, ačkoliv ta téměř vždy chybí. Edgar Cayce říkal, že osy zeměkoule se změní v zimě 1998, ale nestalo se tak. Další předpověď naznačovala datum 11.8.1999, kdy jsme měli vstoupit do vyšší dimenze, jinak bychom se sami zničili a zdá se, že ani jedna věc se neuskutočnila. Mohla by být pravda, že jsme již přešli do čtvrté dimenze a nevíme o tom? Je to možné. Je to téma tak rozsáhlé, že ho stěží dokážu pojmout. Možná nejlepší způsob bude, když pohovoříme o tom, z jakého výchozího místa bychom se měli ubírat do vyššího vědomí, abychom mohli projít tímto druhem změny. Možná tu budou nové děti Země, hlavní ostří vědomí, které jsou zde z tohoto důvodu. Ono našich dětí zde je vysoce spirituálních, jsou to vysoce spirituální bytosti, které přišly na Zem, aby nám pomohly s tímto obdobím do nového světa. Tyto nové děti mají schopnost iniciovat přechod tohoto světa do nového světa prostřednictvím neobyčejných prostředků. Možná budeme svědky tohoto zázraku v tomto velkém okamžiku dějin. Se svou vysokou úrovní univerzálního chápání mohou přetvořit tento svět do dalšího světa takovým způsobem, abychom nestratili jedinou duši, což, jak věříme, jejich touha. Museli bychom pak změnit to, co říkal Ježíš. Mnoho je povolaných, ale málo vyvolených. A domnívám se, že kdybychom to udělali, byl by přešťasten. Je to sen univerza, aby každá duše přešla, protože předtím to nebylo možné. Jak mohou děti neobyčejným způsobem zachránit planetu? Dětská čistá nevinnost a láska k nejvyšším světům je zdroj samotného harmonického stvoření. Pokud jsou tyto děti reálné a zdá se, že takové jsou, pak nyní není nic nemožné. Bůh stvořitel nám možná požehnal jeho dokonalou milostí. Tak toto je kapitola 18 z knížky Prastaré tajemství květu života a je to jedna z variant, jak by to mohlo probíhat a ať to bude jak chce, tak pointa této kapitoly je, že strach vás zcela jistě pošle zpět. A to, co vás nepošle zpět, ale pošle vpřed, je láska, harmonie, víra, oddání se tomu procesu. A vlastně, když si představíte ty stvořitelovy ruce, že jste na nich, ležíte na nich, tak tam ležte, užívejte si to. Necukejte se. Pokud jste se dostali až sem, že jste na těch dlaních, tak jenom si to užívejte, ničeho se nebojte a běžte vpřed. A já se domnívám, že ta doba dozrála a že je to tady. Kdyby to tak nebylo, tak by se tyto knihy tady neobjevovaly. Kdyby to tak nebylo, tak bychom vůbec nenarazili na tyto texty, vůbec bychom si je tady nečetli, abyste to věděli. A asi bychom to třeba ani nečetli v tuto pravou chvíli. A víte, že 8. dubna bude zatmění slunce, kdy tady různí ezoterikové říkají, no co to bude ten konec světa, no tak věřte, že nebude. Ale je to
Je to takové prostě, že by čekal. Možná to zprecipituje nějaké události a ten pás totality, který se potáhne Amerikou, tak to asi bude velkolepé. Ale ta metafora, která je vlastně i v té kapitole, kterou jsem vám četla, že vlastně přes nějaké barevné, krásné události se dostanete do temnoty, která bude trvat 3 dny, načiž odtaď se dostanete, to je to místo prázdnoty, odkaď se jde zase zpět do inkarnací nebo se jde dál, tak z období toho, této prázdnoty se dostanete do světla. A to je taková pěkná metafora, která asi je užitečná i při tom zatmění slunce, protože z této, jaksi z tohoto života najednou přijde ta totalita, to zatmění, které bude trvat třeba ty 3 minuty, nikoli 3 dny, to je to velmi dlouhé zatmění slunce. A zase to temno odestoupí, zase to slunce vyjde a vy se dostáváte do nové, zářivé, krásné reality ještě zatím tohoto světa, ale ono vypadá, že to skutečně, že to nebude to žádným dramatem, žádný Nostradamus, nic takového. Bude to prostě sametová, konečně první sametová revoluce na světě, já se domnívám, že to tak bude, protože vědomí lidí už je tak vysoko, už to chápou, už to cítíte prostě v sobě, tady to cítíte, že ta změna, a že ta změna není mimo vás, že ta změna je uvnitř vás. A ta změna uvnitř ve vás vlastně vás to táhne. Vy jste ta změna, uvnitř vás ta energetická částice cítí tuto změnu, cítí to úplně intenzivně a to tělo, které na té energetické částici pověšené, tak jenom jde s tou energetickou částicí. A možná ta představa, mě onehdy napadla taková pěkná představa, když se rojí včely a starý roj zůstává, odděluje se nový roj a jde dál. Tak starý roj je vlastně tento náš starý 3D svět a starý roj cítí, že už to tak dál nejde. Takže potřebuje se oddělit a potřebuje najít nové místo. A teď nějaká predikce, na kterým stromě ten nový roj přistane. To není možné. Prostě Nostradamus něco předvídal, nějaké dramatické okolnosti. Není možné nic předvídat na stole dopředu, protože nemůžete ani předvídat, kde ten roj skončí. Protože ty, představte si ty včely, jak letí v tom roji a ten roj se pohybuje vrum, vrum, vrum. Oni vědí, že ten strom, na který se chtějí pověsit, je někde v dálce, ale pořád něco ještě přitáhne k tomu starému roji, něco a ještě on se pohybuje prostě jako vlnivým způsobem a sem a tam. Takže vědomí lidstva je ten roj těch včel a pohybuje se pořád, pořád, pořád. Ale už víc a víc včel v tom roji, v tom novém, chápe, že ne, to staré nechceme, prostě potřebujeme se pověsit na nový strom, protože máme novou královnu, která to tam prostě, tam vznikne ten nový svět. A nakonec, byť to prostě cuká sem, tam a jedou. A víte, jak to vypadá ten roj? On neletí rovnoměrně, on se vlastně on takový jako cik-cak se pohybuje, až najednou se seber a letí. A potom už letí a už ho nic nezastaví a ví, kde má přistat, na kterém stromě. Tak to je ten proces. Takže predikovat, jak to bude, jo? Jak to, jestli to bude za půl roku, za rok nebo kdy, to není možné, ani z jakých okolností přesně, to není možné, protože všechno, to z jakých okolností, ten roj se posune na ten další strom, kde vybuduje ten nový úl, ten nový svět, tak to záleží na těch jednotlivých včelách, jak budou letět, jestli se budou pořád vracet zpět, co budou dělat. Takže je to vlastně na vás, je to na nás, je to na lidech, je to na našem vědomí, abychom ten roj posunuli tam, kam potřebujeme. A už to cítíme, že starý svět se přežil, to je pryč, už tam nechceme být. Když si vzpomenete, jak to bylo před rokem, v životě byste už tak nežili, takže víte, že letíte dál. Takže jenom minimálně času cukejte zpět, prostě snažte se letět za tím světlem, za tím novým stromem a je to všechno energetické, je to o energii, všechno je energie. Takže netahejte to prostě do těch nízkých úrovní, těch vibrací, jak byla ta 3D země. Laďte to rádio do těch vysokých frekvencí, tam, kam je potřeba, do toho světla. Takže je to na vás, to opravdu není nic externího vám nepomůže. Samozřejmě prostě jdou sem energie, úžasné energie, které pomáhají pozvednout to vědomí lidí, protože všechno je energie. Obrovská pomoc jde na planetu Zemi. Ale především to, kam a jak ten přesun, který tady Drunval Melchizedek popisuje, jak bude přesně vypadat, to je na tom roji. To je na tom, jestli to bude cuk, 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 anebo se v jednu chvíli rozhodnou jasný tam. A potom to bude tak hladoučký a sametový, jak bychom si jenom mohli přát. A tam už jenom bude chtít
tolik po vás, tolik málo či tolik hodně, že když se to začne měnit a bude vám připadat, že vám přeskakuje, že vidíte věci, které vůbec jako nepatří do vašeho chápání světa, tak si jenom vzpomeňte, že jsem vám to kdysi četla, že něco takového může nastat. Nesmí vás to vylekat, má vás to potěšit, že jste se tam dostali, že se to povedlo. A je to krůček po krůčku, není to žádný skok. Pomalu, ležte na těch dlaních, na těch stvořitelových dlaních. A jakmile se dostanete do toho pásu té prázdnoty, té temnoty, buďte tam a nic nedělejte, nic, jen dýchejte. A čekejte, co se bude dít. A to, co se bude dít, souvisí už se s tím, jaké budou vaše představy. Takže nepředstavujte si, že na vás jde nějaký bubák, protože on se tam okamžitě objeví. Buďte na těch dlaních, v té tmě a představujte si, jaký krásný klid, konečně ticho, konečně na vás nikdo neňafe, konečně vám nikdo neříká nějaké nehoráznosti. Užívejte si té nádherné chvíle, ale neusněte, jenom si to užívejte, tak je to překrásné. A po určité době, která vám nebude připadat nekonečná a možná v tom časoprostorovém chápání země to budou nějaké 3 dny, tak najednou se to začne všechno rozsvícet. Ale rozsvítí se to tak, že to bude záblesk, obrovský záblesk. A tam se nesmíte po druhé leknout. Nesmíte se leknout té tmy a nesmíte se leknout ani toho světla, protože to světlo, to je to, kam my chceme jít, protože my jsme z toho světla přišli a my se tam máme vracet. A toto je to období, kdy to má nastat. A proto tady i vedeme tyto řeči a proto se tady nebavíme o vaření, jak rychleji upeče kachnu a nevím co. Ale bavíme se tady o úžasných věcech, které se nedají urychlit. Kachna se prostě rychle upéct nedá a ani toto se rychle udělat nedá. Pomalu, necukat se, každou chvilku být tady a teď v tom okamžiku, ve kterém se ocitnete. Cokoliv podivného uvidíte, patří to tam. Nezbláznili jste se. Patří to tam. Nebát se a s takovou anticipací úžasného očekávání, s radostí a prostě s pokorou. Čekejte, jaká krása to bude, protože Stvořitel dělá pouze krásné věci a Stvořitel věci neopakuje. A on je velký experimentátor, takže on to zase udělá nějak po svém, protože on se taky potřebuje bavit. A on vás nechce vylekat a on vás chce odměnit za to, že jste to dopracovali až tam, že tuto událost toho přechodu zažíváte. A tam si vzpomenete, že to není poprvé, že jste v tom něčem podobném už byli. Proto tady Drunvalo píše, že třeba nějaký ten proces trvá podle popisu některých minimálně 2 dny, někdy to trvalo maximálně 4 dny, takže mnohokrát se to stalo, protože mnoho planetárních systémů v tomto vesmíru existuje. Jako myslet si, že jsme tady jediný, je... To si nemůžeme myslet, prostě to i ta kvantová fyzika říká, že multivesmíry, prostě to je jako velký obor, který se jmenuje multivesmíru. Andrej Linde to, jak si byl iniciátorem toho. Takže i ta věda to říká, takže to tak bude. Mnohokrát se to už stalo a tady Drunvalo Melchizedek nám to popsal, jak to asi může probíhat. Takže víra, láska, harmonie a žádný strach. A v podstatě toto nepatří jenom té situaci toho přechodu. To patří každému jednomu dni, který žijete tady a teď. Každé ráno, když se vzbudíte, žádné strachy a pouze láska, důvěra, harmonie a oddanost tomu, že vše, co se děje kvůli Stvořitelově prozřetelnosti a účelnosti. Ani lísteček na stromě se nehne, protože i ti kvantoví fyzikové, ti úplní hmotaři, řekli, že vesmír je designován. Takže když je designován, tak ani ten lísteček na stromě se nehne. Takže všechno, co se vám děje, má nějaký důvod a žijeme opravdu tady a teď. A ono teď se to asi bude zrychlovat. Je možné, že začnete zažívat věci, které ze začátku můžu říct ze své zkušenosti, bude vám připadat, že se dějí nějaké divné věci, ale hned se s tím vlastně zžijete a budete vidět, že jste na cestě. A to je ono. A ta cesta je vlastně ten cíl. Ta cesta je cíl, tak Jack Kerouac. A cesta je cíl a není to žádné cukání sem tam, ale dýchejte. Dýchejte pomalu, dýchejte a jenom držte směr, jak ten roj. Nakonec lidstvo
najdeme prostě ten strom, na který se pověsíme, a to má být teda, ono se tomu říká, že 5D, nebo někdo tomu říká, že zlatý věk, a někdo tomu říká, že satý, a yuga, to je jedno, jak tomu říkáte. Je to stav vědomí, který se mohutně liší od stavu vědomí, který jsme měli před 10 lety, kdy jsme jenom řešili materiální věci, hádání se ze sousedy, aby, když něco bude, aby to bylo hlavně pro nás, pro toho druhého ne, tak toto všechno jde pryč. A sami cítíte, že to vlastně jako samo odešlo pryč, že jste to nemuseli nějak v sobě lomit, jenom jste si v jednu chvíli uvědomili, že vám vlastně dělá víc radost, když uděláte někomu radost než sobě. A to je vlastně i příznak toho, že ten úl se už hledá a ten nový roj tam letí. Takže zkuste si to ještě jednou v klidu přečíst nebo poslechnout, jestli jsem to nečetla nějak brbla, že to šlo tomu rozumět. A pokud budete mít náladu, tak si pořiďte i první díl té knížky a tam je krásně ukázáno, jak vlastně pomocí posvátné geometrie, na kterou vlastně Platón, Sokrates, celá tato škola hluboce věřili, že to tak je. Egypt na to věřil, všichni na to věřili, pouze my jsme měli zapovězeno to brát v úvahu. Tak vesmír je vlastně geometrický útvar, který je absolutně přesný a bezchybný. A ten luciferský experiment, který vlastně dal trochu jako jiný moment do vytváření té geometrie, způsobil to, v čem jsme. Takže pryč z toho, pryč z luciferského experimentu a zpět do posvátné geometrie a zpět za stvořitelem a za tím světlem, protože my jsme světlo. My jsme světlo skoncentrované v této nízké energetické úrovni na to, že to vypadá jako já. A nebo jako Tomík, ale Tomík je daleko hezčí světlo. Tak jo, to bylo ono. Děkuju. Soni, já myslím, že jménem mnoha lidí, kteří tady teďka jsou a poslouchali, ti chci poděkovat za tvoje čtení. A ano, také děkujeme autorovi, nicméně bez tebe by se toho takhle teďka nedělo, takže opravdu velké díky. A diváci, vy nám napište, jak se cítíte, co to ve vás třeba otevřelo, otevírá. Ale ne tady. Tak. Tady čuchejte. Čuchněte, jak říká Soňa. Klidně se o to podělte, pokud to tak cítíte. A děkujeme za sdílení dál, samozřejmě, aby další lidé dostali tuto pozvánku do nové dimenze, řekněme v uvozovkách, a nebo je skutečně, takže to už záleží na každém. A za všechny vaše komentáře děkujeme, děkujeme za odběr. Koukněte do popisku, tam máte odkazy, a pokud by vás zajímala kniha, tak ji tam najdete a najdete tam také besedu, pokud byste se chtěli potkat osobně. Soni, máš ještě něco na srdci, co by si ráda doplnila? Ne, to je celé. Děkuji. A děkuji, že jste si to poslechli až do konce. Děkujeme oba. Děkuji též. Další rozhovor se Soňou plánujeme. Odpovědi na vaše otázky můžete se těšit. Přijďte za námi, poslechněte si. No a v dalším videu tedy zase na viděnou a naslyšenou. Moc se na vás těšíme. Mějte se krásně. A děkuji.